Na frontě je důležité raněného stabilizovat a potom rychle a bezpečně dostat do zázemí. A všem těmto věcem se věnují čeští dobrovolníci, kteří od začátku války jako paramedici zachraňují životy na Donbase. Jeden z nich je tu s námi, muž s přezdívkou Taylor z takzvaného týmu Phoenix. A právě dostali nový prostředek, který jim pomůže zachraňovat životy. Taylore, můžeš nám něco říct tomu vozidlu, co je za námi? Určitě můžu, zdravím diváky. Tohleto vozidlo jsme dostali od České národní banky. Je to vypancéřovaný vozidlo, který původně sloužilo k převozům peněz. A teďka při troše štěstí pomůže zachránit místo financí trošičku životu. Zatím ještě nevím přesně, kdo ho umístíme, poněvadž fronta se samozřejmě vyvíjí. My tu spolupracujeme s několika jednotkama. Nicméně náš obecný plán je tohleto vozidlo používat jako odsunový prostředek zhruba z linie 1 někam do zázemí, do větších nemocnic. Díky tomu, že to auto má velkou přepravní kapacitu. Kolik se tam vejde raněných? To hrozně záleží na závažnosti a na urgenci, s jakou budeme potom s těma zraněma případně spěchat někam dál do nějaké nemocnice v zázemí. Jo? Ale rámcově, když plácnu, že to budou třeba jednodušší poranění, kteří snesou odkladu, tak klidně tohleto auto může pojmout třeba 10-15 poraněných. Když to budou pak těžký poranění, který bude potřeba stabilizovat v leže, tak samozřejmě se bavíme o nižších jednotkách, 2, 3, 4, 5 poraněných. Ale pořád je to mnohem víc než standardní sanitka. A to je odolné proti třeba střepinám? Přesně tak. Tohleto auto už od výroby, tak jak si ho vlastně Česká národní banka nechala vyspecifikovat, je zdolněný právě proti střepinám, má prostě nějakou úroveň balistické ochrany, která v těch podmínkách, v jakých my ho můžeme používat nebo budeme používat, nám výrazně zvyšuje šanci na přežití vzhledem k tomu, že okolo v těch místech, kde my se pohybujeme, pořád padá nějaká arta a takzvaný oskolkový poranění nebo přes střepinový poranění jsou tam úplně běžný, tak pro tu posádku je to možnost udržet tohleto auto tam relativně v bezpečí, když něco v nějaký rozumný vzdálenosti od nás bouchne. Tak přejeme hodně štěstí a hodně zachráněných životů.